Premiér a předseda ODS Petr Fiala ve svém vánočním projevu řekl, že přichází rok naděje. Příští rok skončí neustále zdražování a vaše reálné mzdy začnou opět růst. Projeví se to pozitivně ve vašich rodinných rozpočtech a úsporách. Taky novoroční projev prezidenta Petra Pavla vyzněl optimisticky, byť v tomto ohledu o něco opatrněji. Naopak předseda opozičního hnutí ANO Andrej Babiš tvrdí, že Fialova vláda svými opatřeními odstartovala další vlnu zdražování. Nakolik je premiérovo očekávání, že si letos ekonomicky polepšíme, realistické? Pro a proti Lukáše Matošky. Našimi hosty přímo tady ve studiu Plusu jsou ekonomka Ilona Švihlíková. Dobrý den. Dobrý den. A hlavní ekonom společnosti BH Securities, premiéru v poradce Štěpán Křeček. Dobrý den i vám. Krásný den. Ta úvodní otázka, dámo a pane, je na snadě. Zajímá mě, jestli si taky myslíte, že letos skončí zdražování a začnou znovu růst reálné mzdy, jak se vyjádřil premiér Fiala. Pane Křečku. Ano, skutečně inflace se v letošním roce konečně dostane pod kontrolu, bude se pohybovat blízko svého cíle. To sice neznamená, že by se vůbec nezdražovalo, protože my i cílujeme mírné zdražování 2%, ale skutečně nebudou to ty skokové nárůsty cen, jak jsme to viděli v minulých letech, takže tohoto problému se zbavíme. A tím, že dál bude pnutí na trhu práce, tak porostou tou nominální mzdy jako v minulých letech, ale tentokrát ten růst již neodmaže vysoká inflace, takže skutečně se dočkáme i růstu reálných mest a na základě toho lidé budou moci navyšovat svoji spotřebu a to i vlastně vyvede naši ekonomiku z recese. Takže ty vyhlídky jsou velice optimistické. Paní Švihlíková, souhlasila byste, že tyto optimistické vyhlídky, jak se vyjádřil pan Křeček, potvrzuje nakonec i prognóza České národní banky, která říká, že v průběhu letošního roku dál bude zpomalovat inflace? Tak ono něco jiného, že bude zpomalovat inflace. Na tom se asi shodneme, že se nevrátíme k těm číslům za rok 2022 a 2023. A otázkou je, jak moc bude zpomalovat. Ta prognóza ČNB je podle mě extrémně optimistická a upřímně řečeno neznám žádný ekonomický subjekt, který by počítal s tím, že bude inflace za tento rok, tedy 2024, ve výši 2,6%. Můj osobní odhad je podstatně vyšší. Já jsem někde kolem 5%, a to zejména z důvodů, o kterých možná budeme hovořit, ať se to týká změn DPH, spotřební daně, dálniční známka a samozřejmě především otázka vývoje elektrické energie, včetně položky, jako je vodné a stočné, které samozřejmě mají velmi silný efekt v celé ekonomice. A to si myslím, že tady je právě to jádro pudla, to znamená, bez problémů se shodneme na tom, že dezinflační proces bude pokračovat, no konec konců se to nabízí i statisticky, když je vyšší ta základna minulého roku, ale jak moc? A podle toho se samozřejmě bude odvíjet, jak moc se zvýší ty reálné mzdy. Já jsem v tomhle odhodnocení podstatně opatrnější. Myslím, že to, že ten nárůst těch reálných mest bude skromnější a tím pádem si ani moc neslibuju od té domácí poptávky. Tak pane Křečku, paní Švihlíková s vámi zjevně souhlasí v tom, že inflace dál bude zpomalovat, ale rozporuje, jestli bude zpomalovat tak rychle, jak předpokládá Česká národní banka a jak věří premiér Fiala. Co když bude zpomalovat jenom velice pomalu, to je zvláštní spojení, uznávám, ale obavíte, co mám na mysli. A co když to způsobí, že se žádného zvýšení reálných mest nedočkáme? My tady máme predikce renomovaných institucí, vy už jste jmenoval Českou národní banku, ale můžeme přidat i predikce soukromých bank, ministerstva financí a celé řady dalších renomovaných institucí, které hovoří o tom, že ta inflace skutečně dramaticky klesne a je proto celá řada důvodů. Paní Švihlíková hovořila o těch problematických položkách, které bezesporu také existují, to nikdo nespochybňuje, ale ty jsou vyvažovány celou řadou jiných položek, kde vidíme, že dochází k obrovskému poklesu cen. Já bych chtěl třeba jmenovat pohonné hmoty. Nyní řidiči mohou tankovat o 4 koruny levněji na litr než před rokem. Určitě si lidé všimnou na účtech za plyn, jak výrazně klesají ceny u plynu, což v tom spotřebním koši má poměrně velkou váhu. Teď jsme mohli jít po novém roce do obchodu a vidíme, že i ceny potravin zlevnily, že obchodníci skutečně promítli snížení DPH. Slýchávali jsme tady celý minulý rok, jak se to neprojeví, jak to nikdo ani nepozná. A
Vida, poznali jsme. Vy jste teď řekl několik argumentů najednou, tak je vezměme prosím jeden po druhém, aby ta naše dnešní debata byla přehledná. Když jste, paní Švihlíková, před chviličkou říkala, že neznáte žádnou jinou ekonomickou instituci nebo ekonomický subjekt, abych byl přesný, který je v odhadu inflace tak optimistický, jako je Česká národní banka, tak jste tady teď slyšela od pana Křečka, že takové další subjekty jsou například Ministerstvo financí. Co vy na to? Tak co se týče těch ostatních institucí, tak můžeme se podívat na OECD, no, Evropskou komisi, ty mají samozřejmě ty odhady vyšší a myslím si, že vyšší má i konec konců to Ministerstvo financí, které to pak chtělo revidovat směrem nahoru. Víte, ono je hezké se zaštitovat prognózami, konec konců můžeme se tady o to pohádat, ale stejně nakonec tam bude nějaký výsledek, který potom budeme muset na něj reagovat, respektive ta ekonomika na něj bude reagovat. Proč to říkám? No já to mimo jiné říkám i proto, že když se dívám na ta poslední období a dívám se na prognózy, jak už inflace nebo ekonomického růstu, kdybyste se vrátili v čase, tak zjistíte, že neustále ty odhady byly upravovány a dokonce velmi výrazně. Kdybych se vrátila v čase... Byly zhoršovány ty odhady. No samozřejmě, kdybych se vrátila v čase, tak jako jsme mohli slyšet, jak rok 2023 budeme v plusu, to byl růst, kolik to bylo 2,5, jo? Pak se to blížilo k jednomu a nakonec jako vidíme, že ten růst bude záporný. Jo? To znamená, já už jsem zažila hodně prognóz, které byly velmi optimistické a následně byly, tak říkajíc, revidovány v čase. Takže mě zajímají ty fundamenty, to znamená, jako, že někdo má nějakou prognózu dobře, určitě je to důležité, že nějak hodnotí ten vývoj, doufejme, že i na bázi něčeho reálného, ale nakonec to budou vždycky ty faktory, které v té ekonomice fungují a které ovlivní ten konečný výsledek. K tomu, jestli letos se dočkáme toho, že znovu poroste česká ekonomika, k tomu bych se ještě rád vrátil za pár minut. Teď ještě, když zůstaneme u otázky inflace, co říkáte, pane Křečku, na to varování ze strany i paní Švihlíkové, že už v minulosti, v předchozích měsících jsme se dočkali toho, kdy ty prognózy byly optimistické, ale pak musely být upraveny a pokud se nepletu, tak už od loňského roku jsme si slibovali, že přijde zlepšení, ale úplně se tak nestalo. Faktem je, že Česká republika má těžkou pozici z toho, jak je složena struktura naší ekonomiky. Já bych chtěl připomenout, že jsme nejprůmyslovější ekonomikou Evropské unie a zároveň druhou energeticky nejnáročnější ekonomikou Evropské unie a samozřejmě s touto charakteristikou se nám obtížně zvládala energetická krize a bezesporu na nás měla větší dopady než na jiné země v Evropské unii. Každopádně vidíme, že ta situace se daří řešit, nevrátíme se do toho stavu před energetickou krizí, ale ty nejpalčivější problémy se daří odstraňovat. Máme skutečně problém, že naše ekonomika neprodukuje tak vysokou přidanou hodnotu, jak bychom si přáli. Nemáme tady takový podíl znalostní ekonomiky, jak bychom si přáli. To nejsou věci, které by šly změnit z roku na rok. Ale já bych se nechtěl utápět jenom v té negaci a poukazovat na ty problémy. Já vím, že pro média je chytlavé chytnout se nějakého problému, ale... Ale my se nechytáme jenom problému. Uvědomme si tu druhou stranu mince. Každý den v této zemi chodí do práce miliony lidí a ty problémy aktivně řeší. Možná to není vidět, možná se o tom neinformuje v médiích, ale dennodenně řešíme pořád ty problémy a nyní jsme skutečně došli do bodu zlomu, kdy se ta situace má začít zlepšovat, protože většina těch problémů je konečně vyřešená. Já neříkám, že tady nastane ráj na zemi, samozřejmě, že to má nějaké limity, ale skutečně budeme pociťovat zlepšení a není čas na to, abychom dál malovali čerty na zeď, abychom zhoršovali naše očekávání, abychom měli negativní sebe naplňující se proroctví. Teď je čas na to, aby jsme se radovali z toho, že skutečně prožili jsme řadu úspěchů, vyřešili jsme řadu problémů a situace se bude zlepšovat. Než budeme pokračovat, tak já jenom připomenu, že hosty dnešního Pro a proti jsou hlavní ekonom společnosti BH Securities, premiéru v poradce Štěpán Křeček a ekonomka Ilona Švihlíková. Posloucháte Pro a proti. Dva hosté, dva různé pohledy. Atraktivní názorové střety najdete také na webu plus.rozhlas.cz, v aplikaci Můj rozhlas a v dalších podcastových aplikacích. Paní Švihlíková, souhlasila byste, jak jsme teď slyšeli od pana Křečka, že ty hlavní problémy v ekonomice už byly překonány a že tedy to zlepšení přijde? Tak já si nemyslím, že jsem pesimista, abych řekla, že jsem realista. Já se podívám zase na nějaká, řekněme, základní čísla a analýzu.
Tak co mě zaujalo, vlastně to byla čísla, no, jsem ze včerejška, nákupních, index nákupních manažerů, tak tam vidíme poměrně negativní vývoj z hlediska právě hodnocení lidí z té podnikatelské sféry, a to se týká zejména pesimismu do budoucna z hlediska vývoje a poměrně výrazného poklesu nových zakázek, očekávaného poklesu výroby a i propouštění. To je taky potřeba si říct. Ono, ty problémy, to není o tom, že někdo má přístup, že je veskrze optimista nebo je pesimista. To si myslím, že v té ekonomické analýze by nemělo úplně takhle být, ale problém je v tom, že když ty problémy nechcete vidět a když prostě jakoby ta čísla nevnímáte nebo je nechcete vnímat, tak ono vás to stejně nakonec družené. Ono se to prostě projeví. Jo? V tom je jako ta ekonomická realita je naprosto neúprosná. Já si myslím, že ten hlavní faktor, který nás tady dohání a dohánět bude, je strukturální šok. Myslím si, že nejde v případě České republiky o to, že jsme v nějaké cyklické recesi, kterou je možno různými způsoby řešit a různými způsoby reagovat. Já si myslím, že to je prostě otázka struktury naší ekonomiky. Konec konců tady už v diskuzi malinko něco k tomu zaznělo. A ty strukturální šoky jsou nepříjemné v tom, že jednak mohou trvat delší dobu a že samozřejmě vyžadují poměrně jasné zásahy. A já mám dost obavy, jak se vlastně ta ekonomika bude dál vyvíjet, protože skutečně ta naše struktura je do značné míry výjimečná. Já si nemyslím, že to je špatně, že máme silnou průmyslovou strukturu. Já si myslím, že to je dobře, že máme tu základní ekonomickou páteř, ale nejsem si jistá, jak tenhle model, který se tady vytvořil, bude fungovat v těch aktuálních podmínkách. A myslím si, že prostě jednoduše nás to teď jako tvrdě dohání a že je potřeba si jako nalít čistého vína, ne, že to tak je, že to prostě není jenom nějaký cyklický výkyv, kdybyste řekli dobrá, tak nějaké dno je překonáno, ale že to je mnohem hlubší problém. Pane Křečku, co když ty problémy české ekonomiky, jak jsme teď slyšeli, jsou daleko hlubší? Byl by potom ještě na místě ten váš optimismus a optimismus pana premiéra? Co se týče té naší struktury, tak ta základní charakteristika je obrovská otevřenost. Nás opravdu ovlivňuje výrazně to, co se děje kolem nás. Například to, co se děje v Německu, které samo má docela slušné ekonomické problémy v tuhle chvíli. Přesně tak. Ono se někdy říká o Česku, že je nemocný muž Evropy, ale tím nemocným mužem Evropy je Německo. My jsme pouze jeho manželka v tom ekonomickém slova smyslu. Takže samozřejmě, když se nedaří našemu manželovi, tak máme i my problémy. Zdá se mi, že paní Švihlíkové se to přirovnání nelíbilo. To by bylo spíš rovnoprávě manželka. Spíš taková služka. Manželka. Dobře. Tak možná přejdeme od metafor k obsahu. Takže my, i kdybychom se tady stavili na hlavu, tak spoustu věcí nedokážeme ovlivnit. Vezmeme si tu pandémii. Ty důsledky k nám byly jednoznačně dovezeny, byť my jsme na to špatně reagovali. To je pravda. Zhoršili jsme si ten problém tady u nás. Potom přišla válka na Ukrajině, za to jsme samozřejmě vůbec nemohli, ale ty důsledky, energetická krize, i ta vysoká inflace, to byly problémy, které jsme si dovezli. Ano, možná jsme to částečně mohli tady řešit lépe. Ale to jsou všechno ty černé labutě, které nás zasahovaly v minulosti a teď konečně jsme v roce, kdy ty problémy jsou tedy překonány z velké části, kdy ta inflace klesla, kdy nezaměstnanost bude dál velice nízká, porostou ty reálné mzdy, kdy se ta situace začne zlepšovat. Nikdo neříká, že tady nepřetrvávají nějaké problémy. Samozřejmě musíme tu prorůstovou strategii řešit, musíme akcelerovat náš ekonomický růst, ale ta vyhlídka do budoucna je opravdu spíše pozitivní, protože v letošním roce k tomu všemu navíc Česká národní banka bude snižovat úrokové sazby, což se spožděním, jak si nakopnout ekonomiku, což se spožděním 12 až 18 měsíců bude akcelerovat ten ekonomický růst. Takže všechny ty vyhlídky jsou pozitivní a nejenom, že letos lehce porosteme, ale v tom dalším roce bychom měli růst ještě rychleji. Takže skutečně bych řekl, že to nejhorší máme za sebou. Teď se nám tady otvírá ten prostor pro růst a pro zvyšování životní úrovně. Paní Švihlíková, tak vy už jste to, nakolik jsou na místě
místě tyto vyhlídky komentovala, tak bych tady spíš připomněl, že vy dlouhodobě vystupujete ve veřejném prostoru, ostatně i v našem vysílání, jakožto kritička vlády Petra Fialy. Je ovšem ta vaše kritika na místě, když uvážíme to, co teď připomněl pan Křeček, že ty hlavní ekonomické problémy, kterým v současnosti čelí naše země, přišly zvenku? Abych asi nesrovnávala tu pandemii, protože to byl skutečně faktor, se kterým se nepočítalo a která spíš prověřila, řekněme, odolnost jednotlivých zemí. Co se týče energetické krize, no tam je právě potřeba si říct, jestli ty jako vysoké ceny jsou způsobeny, řekněme, zahraničně politickými faktory nebo respektive reakcí na ně, a nebo jestli jsou způsobeny něčím úplně jiným, protože přece ty nárůst cen energií se poprvé projevil v posledním kvartálu 2021, což je taky to období, kdy vlastně vidíme tu zvyšující se inflace, je to první kvartál, kdy ty reálné mzdy šly do záporu. Že? Od té doby se nám to táhne vlastně až do současnosti. Jo, a zase, když uděláte špatnou diagnózu, tak potom samozřejmě ty věci jako nemůžete řešit. Ale tak já vím, že tady to naladění celkově je takové hodně, řekně, optimistické vůči vládě, takže mě to jako nepřekvapuje. Teď máte na mysli co nebo koho? Teď mám na mysli Prusko, které je takové, řekněme, nakloněné vůči vládě. Tak to se nezlobte, to já tady musím rozporovat, protože... Já myslím, že si to posluchači přeberou. Tak promiňte, já jenom uvedu pro všechny případy, že my jsme veřejnoprávní stanice, což znamená, že nikomu nestraníme vládě ani opozici, a kritické otázky dáváme oběma stranám. Ale prosím, pokračujte. No, tak zkrátka dobře, je potřeba se podívat na ty příčiny těch jevů, jako jo. A když se podívám na ty příčiny, no tak jako já je nevidím úplně, že by tam ten hlavní faktor byly zahraničně politické věci, no tak samozřejmě taky hrají roli, ale spíš jako ta politika Evropské unie, která jako je hodně zaměřená na nějakou tu zelenou tranzici a postrádá jakýkoliv smysl pro realitu, jo. To je prostě ten problém. A stejně tak mi chybí jako jasné řečení k toho, jestliže třeba ty energeticky náročné firmy u nás prostě budou zanikat, což bezesporu budou, prostě jsou v problémech. A teď nemyslím jenom jako sklárnu v Květné, což je samozřejmě symbol, ale myslím, že to bude symbol do značné míry i toho minulého roku, jakým způsobem prostě na to budeme reagovat, jestli budeme chtít ty firmy udržet a podporovat je, jestli se zapojíme do té dotační soutěže, kterou de facto vede Německo v rámci EU, nebo nezapojíme, protože na to řekněme, že nemáme ty zdroje, ale potom jak máte na mysli to, jak Spolková dál. Republika v současnosti dotuje. No, nejenom, svoji to jsou samozřejmě i jiné země, ona jako ta dotační konkurence je tady jako velmi významná. Tohle všechno jsou věci, které přece můžou ovlivnit to, co ta ekonomika vytváří na desetiletí dopředu. Já bych, pokud dovolíte, vytáhnul teď z té škály argumentů, co zmínila paní Švihlíková, jeden. A sice, že možná česká vláda udělala špatnou diagnózu těch problémů a že kdyby lepší diagnostikovala to, co se vlastně děje, tak by pak třeba i tu energetickou krizi zvládala líp, jako to možná zvládali jiné vlády v jiných zemích. Co vy na to, pane Křečku? Ceny energií v České republice jsou kolem průměru Evropské unie, takže nemůžeme říct, že by ty ceny tady byly dramaticky odlišné, než jak to vidíme jinde v Evropské unii. Ano, jsou země, které více dotují, ale je potřeba říci, že často tyto země mají vyšší daně a z těch vyšších daní pak teda dávají větší dotace, ale těm firmám to nejprve vezmou, aby jim to mohli vrátit. To, že v České republice máme relativně nízké daně a potom některé dotace si prostě nemůžeme dovolit, tak je to jenom jiná forma přerozdělování nebo nepřerozdělování, ale často ty důsledky mohou být velice podobné. Já bych od vás nečekal, pane Křečku, že si budete stěžovat na nízké daně, zrovna vy. Já si právě nestěžuji, já si myslím, že je daleko rozumnější vybrat méně a potom proškrtat ty dotace, než abychom vybírali více, přerozdělovali to, cestou část peněz postráceli a potom něco z toho vraceli na dotacích. Takže to, že se dotace škrtají, já jedině vítám. Ale pokud dovolíte, já bych na to nechal zareagovat paní Švihlíkovou. S tím byste souhlasila, že by nebylo dobré, aby naše ekonomika byla závislá na dotacích? Ten problém je, že to dělají vaši okolní sousedé, se kterými máte intenzivní ekonomické vazby. To znamená, že potom ty domácí subjekty, částečně právem, si stěžují, že jsou prostě v nevýhodné pozici. Jo? V žádném případě nemůžeme prostě hovořit o nějakém rovném prostředí v rámci energetiky, protože samozřejmě se liší právě různé typy regulací, daní, ale právě ty dotace, které se často různými způsoby maskují, tak vlastně vytvářejí tu konkurenci mezi státy, kterou já
vidím jako velmi nebezpečnou a jako prostě souboj, který Česká republika z hlediska nějaké své fiskální pozice jako dost dobře nemůže vyhrát. A zase, pokud dovolíte, prosím dokončit, jenom bych zase na tenhle váš argument nechal zareagovat pana Křečka. Co vy na to, nedoplatíme na to škrtání dotací, když budeme škrtat dotace, zatímco Německo bude dál ještě víc dotovat svoji ekonomiku? No, já souhlasím s paní docentkou, že je nešťastné, že se nám ten společný evropský trh začíná těmi dotacemi strašlivým způsobem křivit a ty podmínky, jak už dlouhodobě nejsou rovné v zemědělství, tak ty nerovnosti se nám začínají přenášet i do těch důležitějších sektorů, třeba do toho průmyslu, a to je obrovský problém. A tady je potřeba, aby skutečně komise evropská zasáhla a tady ty podpory nedovolovala, protože to rozvrací ten vnitřní trh. Ale my jsme samozřejmě na to také museli reagovat a proto jsme neseškrtali všechny ty dotace, ale u těch energeticky náročných společností pracujících na vysokém a velmi vysokém napětí jsme ty dotace do určité míry zachovali, tak aby ten škrt nebyl hnedka na nulu, ale je tam nějaká tedy mezifáze v letošním roce. Takže ano, museli jsme na to reagovat, ale ten trend, kterým se chceme vydávat, je právě omezovat dotace a udržovat tady přátelské podnikatelské prostředí tak s nízkými daněmi. Paní Švihlíková, tak nepokouší se vláda počínat si v tom škrtání dotací citlivě, jak řekl pan Křeček? Já si nemyslím, že to řešení je dívat se nutně na dotace. To my samozřejmě reagujeme na to, co dělají ostatní a s nějakým zpožděním a třeba v rámci spíš defenzivního módu právě i zvýrazněno tím, že konkurovat v tomhle ohledu Německo, které prostě má jiné fiskální možnosti, je velmi obtížné. Ale uvědomme si, že třeba samo to Německo často ty svoje kroky zdůvodňuje tím, že reaguje na americkou politiku, která je ještě mnohem jako silnější a která zase přes ten Inflation Reduction Act vlastně přebíjí to, co by jako dělala Evropská unie sama. Je to taková dotační válka na obou stranách jako Atlantiku. A já si myslím, že je potřeba vždycky řešit ten problém v tom jádru, to znamená na rovinu si říct, jestli prostě chceme, jestli Evropská unie chce být územím, kde jsou prostě drahé energie, a pokud to chce, i ve srovnání s USA, s Čínou, tak potom by mě skutečně zajímalo, čím se na tom světovém trhu bude prosazovat. To bych docela ráda slyšela. A pokud se nebude chtít prosazovat na světovém trhu, tak je to pro mě v pořádku, ale potom musí říct, že chce mít tu ekonomiku poměrně, řekněme, autonomní a více evropsky provázanou a méně obchodovat se zahraničím, což je standardně taky nějaký model, dobře, ale ono dost dobře nelze mít obojí. Ať se ještě přece jenom vrátíme do Česka, je ještě jedna věc, na kterou jsem se vás obou chtěl zeptat. Premiér Fiala v tom svém vánočním projevu taky řekl, že Česko díky vládnímu konsolidačnímu balíčku bude mít během letoška po mnoha letech zdravé veřejné finance. To jsou jeho slova. Opravdu, pane Křečku? Když se přebírala vláda, tak se zadlužování pohybovalo kolem úrovně 5,8% HDP za rok. V letošním roce by to zadlužování mělo probíhat tempem 2,2%. Takže schodek ve výši 252 miliardy korun za letošní rok, to vy považujete za zdravé veřejné finance? Větší polovina problémů oproti stavu, kdy se přebírala vláda, je odstraněna. Pořád je ten schodek vysoký, ale ta situace je výrazně lepší, než jak to bylo před 2 lety. Někteří ekonomové by chtěli k rozpočtové odpovědnosti kráčet rychlejším tempem. Já říkám, že jsem rád alespoň za to, že jdeme správným směrem. Ještě bych rád na to nechal zareagovat paní Švihlíkovou. Slyšeli jsme tady od pana Křečka to, co ostatně říkal i pan premiér v tom svém projevu, že schodek by měl klesnout pod 3% hrubého domácího produktu, což, jak pan premiér řekl, je ta obecně uznávaná hranice pro dobré hospodaření státu. Není, paní Švihlíková? Já si myslím, že bychom měli stanovit jiné priority. Takže já tady se nebudu s panem kolegou hádat ohledně zdraví nebo nezdraví veřejných financí, ale myslím si, že orientovat hospodářskou politiku zrovna v době takových změn, ve kterých jsme, na tenhle cíl jako není úplně, ne, že to je špatná priorita, podle toho orientovat to, co se přesně děje. Hosty dnešního Pro a Proti byli dva ekonomové, Ilona Švihlíková a poradce premiéra Štěpán Křeček. Díky oběma za debatu. Tak já vám děkuji, na shledanou. Díky. A od mikrofonu se loučí Lukáš Matoška.